Dobrý den, zdravím diváky portálu Svět Androida, mé jméno je Míšák Petr a dneska se jenom v krátkosti podíváme na nový telefon od výrobce LG. Celý název je LG Optimus 2X. Je to jeden z prvních telefonů, které mají dvě jadra v podobě Tegra 2. Tak, my se jenom krátce podíváme, s telefonem jsme se ještě moc neseznamovali, takže se pojďme podívat na krabičku, tady jsme už odlepili folie. Tak, pojďme si ho teda vybalit, pojďme se podívat, co je uvnitř. Je vidět, že LG si opravdu na tom balení nechalo záležit, je to takový stylový průhledný plast s otvíráním z boku, takže v podstatě takto vyjmete telefon. Pojďme se teda podívat do útrob, co nám tady všechno LG nabízí. Tak, je tady nějaká standardní nabíječka s redukcí na USB. Sluchátka. Je vidět, že jsou to pecky s klasickým 3,5 mm jackem. Dále tady máme kabel USB, na jedné straně klasické USB, na druhé straně micro USB. Tak, máme tu nějaký manuál, který asi není úplně podstatný, důležité, že je česky, slovensky a anglicky. A tady byla schovaná baterka. Takže to je všechno. V balení nenajdeme žádný HDMI kabel nebo nějaké redukce a podobně. Pojďme se tedy podívat v krátkosti na samotný telefon a později si teda ukážeme plnohodnotnou recenzi. Takže než si zapneme telefon, je vidět, že jsou tady kapacitní tlačítka, velký dotykový displej založený na kapacitní technologii, je tady přední kamera, je tady snímač osvětlení, přiblížení, reproduktor. To bychom měli zhruba přední stranu za náma. Pojďme se podívat na levou hranu, zde není nic. Na pravé hraně najdeme ovládání hlasitosti, není to v podobě kolébky, jak u některých jiných výrobců, ale LG zvolilo dvě oddělené tlačítka. Vrchní strana ukrývá tlačítko na zapnutí HDMI pod takovouto záslepkou. Já teda věřím, že se mi podaří vydělat. Je vidět, že tam není klasické HDMI, je tam, věřím, že je to mikro HDMI. Takže pro zapojení do televize budete potřebovat redukci. A tady vpravo vidíte redukci na 3,5 mm jack. Ze spoda vidíme dva reproduktory a zapojení na mikro USB konektor, který slouží jako datový i jako nabíjecí. Zezadu vidíme 8 megapixelový fotoaparát. Já věřím teda, že z konstrukce jsem už na nic nezapomněl. Pojďme se tedy jenom krátce seznámit, jak to vypadá uvnitř. Takže LG si v podstatě upravilo ten systém. Někdo to uvítá, někdo to může odsuzovat. Samozřejmě verdikt už nechám na vás. Tak, otevřeme to. Telefon odemkneme takovýmto způsobem. Tak, před chvilkou jsme testovali výkon telefonu. No a my se teďka podíváme na prostředí. Máme tady několik základních ploch. Máme tady místo na umisťování ikonek. Máme tady dokonce i nějakou jakoby rychlou volbu, která je tady stabilně. Věřím, že se bude moct dát i upravit, ale ještě jsme telefon nějak extra neskoumali. Takže to si ukážeme podrobně potom až v recenzi. Tak to vypadá menu, máte tu nějaké základní aplikace. Co se mi docela líbí, je, že si tyhle aplikace můžete různě upravovat. A v podstatě, když můžete odsud přímo odinstalovat. LG zvolilo cestu přidáním některých vlastních aplikací, některých doporučení a tak dále. Můžeme se podívat později. Tak, zkusme se teda ještě podívat, jestli se nám přetočí obrazovka. Ne, tady se nám obrazovka nepřetočí, ale všude jinde to funguje. Takže já si myslím, že to na ukázku bohatě stačí, proto abyste získali základní přehled, jak tato novinka od LG vypadá. No a nezapomeňte sledovat portál www.svetandroida, kde se brzo objeví podrobná recenze. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa vstupu.